Co bylo ve škole? Kolik chceš knedlíků? Nic? Ani tabule tam nebyla? 3? Dostaneš 5. Kam jdeš? A s kým jdeš? Kdy přijdeš? A kdo bude řídit? To já mám se svými dětmi spíše takový kamarádský vztah. Takhle se mnou nemluv, já nejsem žádná tvoje kamarádka. To je lednice, ne televize. Kdyby Erik vyskočil z okna, tak ty vyskočíš taky? Prší? A prádlo! Musíš to mít tak nahlas? Já jsem ti napsala na Facebook na zeď a ty jsi mi to jako smazala, jo? Auto! Brzdi! Jestli se nudíš, tak se běž učit. Nebuď furt na tom počítači, běž taky někdy ven. Kde pořád lítáš? Nebudeš taky někdy doma, ne? Asi zlomíš nohu, tak za mnou nechoď. Co se děje? Co se stalo? Dokud ti není 15, Dokud ti není 18, dokud žiješ pod mojí střechou. dokud jsem tvoje matka. Co je tohle za generaci, že pořád sedí u počítače? Já už skypuju! Proč jsi ještě nepřijmula moje přátelství na Facebooku? Jo, už tě vidím! Co je to šťouchnout? Už tě slyším! Přestaň brečet, nebo ti k tomu dám důvod. Neješ to je na večeři. Dokud to nedojíš, tak se nehneš od stolu. Až to dojíš. Až umyješ nádobí. Až to uklidíš. Až vyneseš koš. Milánku, ty už mi brzo přerosteš. Neříkej mi, vole. Proč? Protože jsem to řekla. Proč? Protože jsem tvoje matka. Já nejsem žádná tvoje služka. Ježíš, tady to máš celé špinavé. Já jsem ti to říkala. Ty nehrb se. Buďte ticha! Aničko, zrovna jsem ti chtěla volat. Zastrč si to triko, ti nastydnou ledviny. Běž se psem, nebo ti vypnu internet. Co to je za holku ta kučavíková? A máš to. Kam jdeš tak pozdě, teď už je 9 večer. Dýchni na mě. Ukaž mi zorničky. Že ty si spíchal marihuanu. Zavři pusu a jes. To já, když jsem byla v tvém věku. Nedívej se tak na mě. Zeptej se táty. To je mi jedno, jestli Čeněk může. Ty nejsi Čeněk. Proč nemůžeš mít známky jako Čeněk? A ty si myslíš, že ty peníze tisknu nebo co? Tady máš 100, ale ne, abys to všechno utratila. Neštěkej po mně. Až dojedete, tak mi napiš. Až se ubytujete, tak mi napiš. A až usneš, tak mi napiš. Nevíš, kolik je hodin? Jdi už spát. Vstávej, proč spíš tak dlouho? Mě nezajímá celá třída, mě zajímáš ty. Nebýte se! Obleč se pořádně, venku je hrozná zima. Zhasínej ty světla, nejseš tady v hotelu. Bonusová videa, A knihy plné čuňáren pro vaše maminky aby už neměli debilní keci. najdete na 50shadesofgrey.cz.